Chebské lanové centrum na levém břehu Ohře se v letošním roce dočká úprav. Hlavní část investice půjde do obměny dráhy pro nejmenší návštěvníky. Upravena by měla být i obří houpačka. A hlavní části lezecké dráhy projdou revizí. Nyní už byl snesen ten lanáček pro nejmenší děti. Nový by tam měl být, řekněme, na přelomu března, dubna a dále potom by měla být vyměněna houpačka, rovněž tedy do konce dubna by měla být už nová houpačka, aby od 1. května nejdéle sloužila veřejnosti, s tím, že na toto máme v rozpočtu vyčleněno 4,5 milionu korun. O dalším osudu hlavních lezeckých tras rozhodne chystaná revize. Tam bude záležet na tom, zda se podaří ještě získat revizi na ty zbylé prvky. Pokud by se to podařilo, tak by mohlo ještě i v příštím roce toto sloužit veřejnosti. V případě, že ne, tak tu záležitost nějakým způsobem budeme řešit, ale o tom způsobu ještě rozhodnuto není. Desetiletá životnost lanového centra se chýlí ke konci a město bude řešit jeho další provoz. Lanové centrum otevírá 1. dubna a v provozu je do 31. října.